Volit či nevolit? To je, oč tu běží. Oslovili jsme 8 lidí a zeptali jsme se na jejich názory ohledně politiky, demokracie a angažovanosti české společnosti. A tady jsou jejich odpovědi. Co se vám vybaví, když se řekne demokracie? Tak nejdřív Aristoteles, který už v antickém Řecku řekl, že to je v podstatě to nejlepší zřízení, jaké může nastat, a potom svoboda. Demokracie je podle mě slabá, je výhodná pro společnost, ale vůči útokům je hrozně slabá, podléhá nejrůznějším vnějším činitelům a nedokáže moc zabránit, aby došlo k vzestupu nějakého hodně silného jedince. Svoboda, ovšem taková svoboda, která končí tam, kde začíná svoboda toho druhého člověka. Tak vybaví se mi v podstatě nejlepší forma vlády, jaká může být, a stát, kde vlastně všichni jsou si rovní a můžou říct svůj názor, aniž by se museli bát, že za to čeká nějaký postih. Cítíte se, že žijete v demokratické zemi? No, ano, cítím se. Jo. Věřím, že ano. Ano, cítím se, že žiji v demokratické zemi i proto, že jsem cestuju, takže jsem měla možnost vidět i země, kde ta demokracie úplně nefunguje. Takže ano, cítím se, že žiju v demokratické zemi, i když v posledních letech mám pocit, že některé ty věci v rámci svobody se tak nějak úplně vytrácí. Jak podle vás můžeme my sami ovlivnit směřování naší země? Myslím si, že každý, kdo s něčím nesouhlasí nebo chce, aby náš stát fungoval nějak jinak, tak by měl svůj názor vyjádřit a nestát jenom tak a stěžovat si, protože každý má právo jít k volbám a ve světě to není normální, takže tohle je způsob, jak můžeme ovlivnit náš stát. Tak v první řadě určitě chodit k volbám, a sledovat dění v zemi a nebrat všechny informace, které vám dávají média, jako pravdivé, ověřovat si informace. Tak asi nejlépe volbami, popřípadě můžeme sami kandidovat. Volby jsou skutečně asi to nejdůležitější, čím můžeme tyhle věci ovlivnit, a pak si myslím, že svým každodenním chováním vůči svému nejbližšímu okolí. A ona se říká, že pomůžeš světu nejlépe tím, že pomůžeš nejbližšímu člověku, který pomoc potřebuje, kterého znáš. Víte, kolik procent lidí nevolilo v posledních parlamentních volbách? Typuju, že nevolilo takových 25%. 55%. Nevolilo 39% lidí. Víte, kolik procent lidí mezi 18 až 34 lety nevolilo v posledních parlamentních volbách? Nevím, ale řekla bych, že takových snad 20%. 80%. Mně se zdá, že to fakt byla většina lidí. Jo. Dle agentury Median nevolilo asi 41% lidí. Jaký zatím vnímáte důvod? No já si myslím, že v první řadě ti lidé prostě, spousta mých známých nejde volit z důvodu, že za prvé nesledují politické dění. Ono je to těžké sledovat politické dění, obzvláště vzhledem k tomu, když by si měl člověk ověřovat ty informace, protože veřejnoprávní média úplně nefungují tak, jak by asi podle mého názoru měla. No tak podle mě mladí lidé, a upřímně i já, tak jsme tak lehce lhostejní a je nám celkem jedno, co se teď v tuhle chvíli děje. Myslím, že na to přijdeme až za pár let, že to byla vlastně chyba, třeba nevolit nebo nějak se nezúčastňovat. Je to, že ti lidi jsou nespokojení sami s tou politickou reprezentací, s tím, že jedno, jestli je tam Petr nebo Pavel, že každému nebo těm stranám jde především o to získat tu moc a čím dál víc se nastolují nějaký populistický témata, kde není ani tak důležitý, s čím přichází, jako s tím politickým programem, ale prostě něčím si ty voliče koupit a samozřejmě oni to vnímají a prostě jsou z toho zklamaní z té politiky
No a druhá věc, že si žijeme možná příliš dobře a ti lidi nemají potřebu, že mají pocit, že ať zvolí, koho zvolí, tak se budou mít pořád stejně dobře nebo pořád stejně špatně. Já si myslím, že hlavní důvod je to, že si lidé myslí, že nic s tím nezmění, když půjdou volit, že jeden hlas nemá oproti tady 10 milionům žádný význam, ale právě to je ten problém, že když si tohle každý řekne, tak ve skutečnosti se opravdu nic nezmění. Měly by být volby povinné? Asi ne. Ne. Nechtěla bych, já osobně bych nechtěla, aby se vrátila doba, kdy lidé museli chodit povinně k volbám. Ne, určitě ne. Ne. Myslím si, že volby by neměly být povinné, to už není zase demokracie. Člověk by měl mít volbu, ale každý by se měl zamyslet nad tím, jestli opravdu raději se k tomu nechce vyjádřit, když má tu možnost. Ne. Ne, volby by neměly být povinné. Myslím si, že ne. Ne. Rozhodně ne. Volili jste? Ano. Já jsem volil zatím v každých volbách od roku 1989 a přiznám, že bohužel i před rokem 1989. Jo. Ano. Že jsem volit. Ano, volila jsem. Ne, není mi 18. Nevolil jsem z toho důvodu, že jsem zrovna v té době, kdy vlastně volby byly, tak jsem byl po úrazu a vlastně jsem se nemohl dostavit k volbám. Jo, takže... Proč jste volili? No, protože jsem přesvědčená, že svým hlasem mohu pomoci vybrat někoho, kdo bude dobře řídit náš stát, naší společnost. A protože to chci mít možnost ovlivnit. Záleží mi na tom, jak se bude vyvíjet školství a kdo ho bude řídit. Tak protože žiju v této zemi, není mi lhostejný, co se kolem děje a je to jedna z možností, jak můžu ovlivnit to, jak to tady bude vypadat. Protože jsem zjistila, že některé strany mi sedí víc než jiný a ty, který mi neseděli, tak chtěli v podstatě změnit tuhle zemi na nedemokratickou zemi a to je myšlenka, se kterou se nehodlám smířit a jen tak stát opodál. Protože jsem si říkala, že chci nějakým způsobem se podílet tady na tvoření toho státu a potom, když teda někteří lidé to kritizují, tak by aspoň měli se snažit nějak to změnit. Takže jsem nechtěla být jedna z těch, která to kritizuje a sama nic neudělala. No, tak taková obligátní fráze je, že to považuji za svou občanskou povinnost, ale fráze bych tady vykládat nechtěl. Prostě protože si myslím, že pořád ještě jsme v takovém stavu, že se účastí ve volbách dá něco ovlivnit. Protože to beru jako jednu z právě z znaků demokracie, že můžu demokraticky zvolit někoho, koho třeba názory sdílím. A hlavně, abych nebyla taková ta ovce, která řekne, že prostě no tak když nejde většina, tak nepůjdu taky. To prostě není podle mě dobrý. Volili byste, pokud byste mohli? Šel bych volit. Jo, šel bych. Co ty? Necháš ostatní rozhodnout o tvé budoucnosti? Pojď volit, má to smysl. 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 Na každém hlasu záleží.